Чехословакия находится в самом центре Европы. Естественно, что для нее имеет жизненное значение проблема обеспечения европейской безопасности, проблема упрочения мира на нашем континенте. Pražský slovanský dům ve středu 13. března 1968. Nyní přicházejí na pódium ekonom Selucký, spisovatel Procházka, spisovatel Kohout. Cenzura přestala, přátelé, existovat. Hurá! Podporujte studentské kandidáty. My se nestavíme třeba na pozici amerických studentů, kteří říkají, nevěřte nikomu, komu je přes 30 let, ale tak trochu říkáme, nevěřte nikomu, komu je mezi 40 a 50, protože jim tenkrát bylo mezi 20 a 30 a způsobili nám mnohé rozčarování a vzali nám mnohé ideály. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci, vždyť už jsi velikej, to jsou jen vojáci. Přijeli v hranatých, železných maringotkách. Se slzou na víčku, hledíme na sebe, buď se mnou, bratříčku, bojím se o tebe. Na cestách klikatých, bratříčku v polobotkách. Prší a venku se setmělo, tato noc nebude krátká. Beránka vlku se zachtělo, bratříčku, zavřel si vrátka.